Adventní charitativní bazárek. Jeden každý z těchto prodaných a koupených dárečků se svou malou částí podílí na nějakém jiném dárku pro někoho jiného. Ač je třeba skoro nepatrný a i když inkognito, je nepostradatelný pro ten celek, pro ducha sounáležitosti, společenství, solidarity, prostě ducha Vánoc. Mini dárečky jsou stejně jako každoročně vystaveny tady, v zadním traktu sálu Třanovského, který využíváme k bohoslužbám v zimním období. Kdo ví, možná právě tenhle celkem skromný, charitativní adventní minimarket nás dost věrně charakterizuje. Nás tedy Českobratrský evangelický sbor a naše Vánoce. Takže, jak je to u nás v tom těsně předvánočním čase? Jak si tady žijeme? No, rozhodně se nedá říct, že zcela standardně a poklidně. Bohoslužby na letošní hod Boží vánoční bude z našeho kostela celostátně živě přenášet Česká televize. A to prosím zrovna v situaci, když jsme zůstali bez hlavních kostelních varhan. Ty sotva před několika dny odcestovali na celkovou zhruba rok trvající rekonstrukci. Počkat. Vemte to písně ještě jednou. Ale zkusme to vzít za pozitivní konec. Řekli jsme si, že je to pro nás spíš pořádná challenge. Výzva, se kterou se musíme poprat. Největší televize v zemi si vybrala právě nás. Bereme to jako poctu a z naší strany uděláme všechno pro co nejlepší obraz i zvuk. Těšíme se na všechny možné vánoční události a tradice. Teď především na vánoční hru. Ta už se pilně zkouší, aby se stala vlastně hlavní součástí bohoslužeb ve 4. adventní neděli, pár dní před Štědrým dnem. Režie se ujala jedna z našich mládežnic, Anna Valošková, a jde jí to naprosto úžasně. Tím spíš, když si uvědomíme, že letos je na to všechno úplně sama. A po boku dětí jsem si zahrala i já a dokonce také profesionální herečka Magdalena Holcová, která je členkou našeho sboru. Letošní story začíná tajemně a celá se odehrává v kulisách sci-fi a fantasy příběhů, komiksů a onlineových her. Cestuje se časem a než se dočkáme rozuzlení, ke kterému nikoliv náhodou dojde v Izraeli na počátku našeho letopočtu, přidají se k nám hrdinové ságy, jako jsou Star Trek nebo série Vetřelců. A pak se postih z hora zjevil anděl a řekl jim, aby šli taky do Betléma. Náš sborový betlém je světově unikátní. To proto, že každou figurku zhotovil někdo z nás, členů sboru. Autorkou nápadu je naše Pavla Machová. A takovýto originál si vytváříme každý rok před Vánoci znovu a znovu. Štědrovečerní bohoslužba a tichá noc. Koleda stejně výjimečná jako příběh jejího vzniku. To, když tenkrát roku 1818 v rakouském Oberndorfu chudičtí a skromní církevní dělníci Franz Gruber a Josef Mohr vlastně jen na koleně řešili krizovou situaci, zrovna jako naschvál před Vánoci se rozbily kostelní varhany, co nám to jen připomíná. A tak ti dva společně složili píseň tak jednoduchou a snadno zapamatovatelnou, aby se dala na půlnoční zaspívat jen za doprovodu kytary. Nakonec i digitální varhany znějí skvělé a není se co divit. Náš evangelický Kristův kostel, přezdívaný Červený, má vyhlášenou akustiku. Proto se tady také během celého roku konává řada koncertů vážné hudby. Mohly by být naše Vánoce lepší, řekněme třeba trochu klidnější? Někoho by možná mohlo napadnout, že by pro nás bylo skvělým vánočním dárkem, kdyby přes noc jako kouzlem zmizela ta kombinovaná potíž, prestižní televizní přenos s náhradními varhanami. Ale přece Vánoce, křesťanské Vánoce, evangelické Vánoce nejsou především o těch dárcích. Není snad nutno si připomínat, na čem ve svátečním období záleží daleko víc a jakou radost přinese nám samotným dárek, který darujeme druhému.
Navíc všechno to zvládáme v týmu, společnými silami. A co pak není vlastně úplně nejdůležitější být o Vánocích spolu? Takže nakonec si stejně řekneme, že to jsou všechno malé věci. A že si letošní výjimečné Vánoce se vším všudy užíváme.